Hele, víš, jak to chodí? Každej tady někde začíná. Já začínal u garáží. Místo, kde máš pocit, že máš věci pod kontrolou, i když je nemáš. Říkal jsem si, že to je jen malej kšeft, předat trávu, pár minut a hotovo. Jenže nevíš, kdo stojí proti tobě. A já to taky nevěděl. Ten frajer vytáhl beč a v tu chvíli jsem věděl, že jsem v průseru. Nic už neřešíš, prostě tě spoutají, odvedou a ty jen koukáš a přemýšlíš, kde přesně se to posralo. V mugshotu už nejde dělat ramena, držíš tabulku, stojíš u zdi a cítíš, jak z tebe město strhává všechno, co jsi o sobě myslel. Seš jen další ksicht v řadě, v base není čas, je tam jen rutina, pot, nátlak a dny, který se táhnou, i když o to nestojíš. A teprve tam pochopíš, jak rychle se může člověk propadnout až na úplný dno. Když mě pustili, čekal tam kámoš, neříkal nic, jen mě odvezl domů a já věděl, že musím věci změnit. Nebo mě to město sežere. Vrátil jsem se zpátky do ulic, nový hadry, novej mindset, ale starý ulice si tě pamatujou, i když se snažíš začít znovu. Tak jsem šel vypnout hlavu, klub, hudba, holky, na chvíli máš pocit, že ti svět znovu patří, ale ten pocit nikdy nevydrží dlouho. Potřeboval jsem prachy, a když potřebuješ prachy, vždycky se najde někdo, kdo ti je půjčí. Jenže tady nic není zadarmo, a když si něco vezmeš, dřív nebo později si tě najdou. Koupil jsem si auto, jo, cítil jsem se jak král, jenže jsem neřešil splátky. A když neřešíš splátky, někdo začne řešit tebe. Stačil jeden telefonát. Oye, hermano, tenemos un problema. A bylo rozhodnuto. Ten borec si vzal zbraň, sednul do auta a já o tom neměl ani páru. Jel jsem si po ulici a najednou... Než jsem se stihl nadechnout. Stál nade mnou a v tu chvíli žádnej film neexistuje, jen tma. A takhle tady můžou skončit příběhy. Ale víš co? V tomhle městě smrt není konec. Je to jen možnost začít znovu. Stejně jako jsem ji dostal já.